jenom se podívám. Psst, co je? Neslyšíš? Něco tam vzliká. Holčička, podívej, děvčátko. Kde jsi ho vzala? Košík stál u vody, ve stínu stromu. Co jsi to provedla? Víš, že malá je dcera člověka. Chudáka k tomu. Rybáře Anselma. Bude jí teď dlouho do noci na břehu hledat. Bude se trápit. Ten křížek na krku jí vyřezal z klokočí. Dlouho teď nesmí svou dceru spatřit. Teprve po letech. Příště pozor si dej. Jak to chceš napravit? Mlčíš. Tak poslouchej. Na večer přilákám k jezeru krále, který zde v lesích bude lovit crny. Tesák tu upustí, schýbne se a zahlédne dítě. Uslyší, jak vrní. Vezme ho na zámek a dá mu vychování. Pak ve své dobrotě přijme ji za dceru. Na břeh ji zaneste, kde vrba větve sklání. A k spánku houpejte, jak leknín v jezeru. Ať jak jeho květ vyroste v čisté kráse. My vlnám patříme, ona lidem zase. Když ale holčička na tůní nahne se, neboj zmáčí deš, pak tedy prosím, dovol nám od zlého ochránit ji. Ať po tvém stane se, obrysem rybím jí ramínko znamenám. Jestli však jedin kráta, jež mou pečeť nosí, nad nízký původ povýší svou píchu, padne jak povětroň z oblohy do rákosí a jako povětroň zanikne v tichu. Obnaž své rameno, ať každý vidí, že dcera rybářů dvou prostých lidí. Kdo jsou její rodiče? Ty je znáš? Právě přicházejí. Dcerunko naše. Bože, co jste? Netahejte na mě. Jděte pryč, jste cítit rybinou. Co to říkáš? Bertildo, je to tvá matka. To není pravda. Dceruško. To není pravda. A jdou pryč, nechci je vidět. Já se Boha naprosila, aby mě jí dal. A já teď zas prosím Boha, aby si mě vzal! Nestydíš se! Bertildo! Teď tedy vidím, čemu jsem vděčil za tvou lásku. Jen svému trůnu! Jen ji nechte vzácný, pane. Nezná nás. Bertildo, okamžitě se rodičům omluv. A Ondýně taky. Pojď, Guto. Jdeme domů. Ondýně, nikdy! Jak myslíš? Ale jestli neuposlechneš, vyženu tě. Až do konce života budeš žít v klášteře. Můj život už stejně skončil. Bertildo, odpusťte mi. Nechte mě. Rozumím. Soucit snáším hůř než podlost. Neplačte, Bertildo. Jste z rybářského rodu. Jste tedy ode dneška mou královnu. Rybář Anselm je u nás na jezeře víc než král. Když se zamračí, tisíce pstruhů se chvěje bázní. Hlavu vzhůru. Jste dcera rybářský hut. A o té i candáti prohlašují, že je důstojnější než sama královna. Kam teď půjdete? Kam můžu jít? Každý se ode mě odvrát. Půjdete s námi, viď Hanzi? Ano, Ondýna má pravdu. Odjďte s námi. Ještě dnes večer, pojďte, Bertildo. Můj zámek je dost veliký. Můžete si tam žít, jak se vám bude líbit. Když budete chtít být dnes sama, můžete být třeba v křídle nad jezerem. Jděte a připravte se, přijdeme hned za vám. Děkuji vám. Tvého zámku je jezero. Ach, Hanzi, nemůžeme žít někde jinde. Někde uprostřed břesovišť, kde nejsou ani prameny, ani rybníky. Co se tak bojíš vody? Myslíš si, že jsem slepý? Nesmím se přiblížit ani k potoku. A sotva se nakloním nad studánkou, už mě táhneš pryč. Varuj se vody, Hanzi. A proč? Já mám pro strach udělání. Ano, můj zámek je uprostřed vod.
Ráno se vykoupem pod vodopádem a budeme sami. Ondino, docela sami. Voda nic nevidí. Nic neslyší.